jakoby nic. Denny ten jde, dobrý. Hele, a můj zhasne, koukej. Tvůj už, hej, a už padá. Ty. Padá hvězda, něco si přeji, honem. Že to ještě doženu, jo? Jo. Já si totiž myslím, že lepší jsou ty, co pouštíme s tím dlouhým tím. No, právě. To chytne lepší lov. No jo, no tak ty Denny, jsou, ale ten tvůj furt letí, které jsou čínský. To víš, no. A já jsem říkala, mě už totiž Víš co, ono totiž potom dohoří ten čudlik, tenhle. No a jde to do prčit. A to je to, proč se to zapaluje z více toho, víš, z více stran právě. Aby to třeba neprohořelo, anebo to nehořelo moc na té jedné straně. Já s boží pomocí zase. A Denny, ten tvůj jde, hele, můj ne. No ten tvůj už je někde zatím. Jako ten na té Moniky. A taky, aha, a jo, a jde dolů. Hele, my podpálíme les, ty vole. to ale není dobrý. No to je v pohodě. Ještě, že je zasněženo. Kde je Diego? Pod tebou, v klidu. To jako v létě to posílat může být docela nebezpečné. No. V létě se to ani snad nesmí posílat, proto je to většinou zakázaný. No Baku, je to nahoru. Bakoušku, pojď sem, pojď. No. Pojď, budeme koukat spolu, pojď. No. A teď Vy jsi se radši hlídal, ještě to chytne. No já nemůžu dělat víc věcí najednou, nikdo nechce točit, každému je zima. Ty vole, mi to chytne. No, teď ti to říkám. To je na hovno. Točí, kde fouká silný vítr. Hele, mě už to asi chce. Ale Ali toč, já mám taky nějaký problém se vzletem. Co je? Hele, jděte si k sobě blíž. Tak čau. Kša. Jo! Natáčej! Točím! Já jsem měl asi nějaký nejlepší přátel. Tamhle někdo to vzal přímo na sever. Jdu na sever a už jdu na jih. Já bych řekla, že můj klesá. Ne, Takže mi klesá zase na zpátek. ty jdeš za mnou, ty se opičíš. Ty hele, on mi fakt klesá. Liboš, co chceš točit? Tvůj nebo tam ty dva, páč se to tam už nevejde. No viď, on to není vidět, no. Ty vole, on jí fakt hamst. Hele, vem si to. Spadl jsem na parcelu. Jo. Ježiš. Tamhle další padá. Tamhle další padá, no. To taky nejsem já, takže já jsem odletěl. Jediný.